Pane Dostálku, z utkání ze Slaví máte nakonec bod, ale hned několikrát jste sahali i po třech. Tak doplatili jste dnes na ty nevyužité šance, podobně jako i v předchozích zápasech? Tím, že jsme nestřelili branku samozřejmě. Na druhou stranu hráči pracovali naprosto zodpovědně. Pracovali perfektně, měli výborný přístup k utkání. Já jsem s tím byl spokojený. My jsme Slávy obrali jak ve venkovním zápasech, tak v domácím obody. Zatím se to nikomu jinému nepodařilo. Já znovu říkám, já chválím svoje mužstvo, jaký zápas dneska odehrálo. Slávia šla brzo do 10. Apeloval jste třeba o poločase ještě na hráče, aby více zatlačili, aby šli více do ofenzivy? Tak my jsme především apelovali na hráče, aby byli trpěliví. Jo, my jsme věděli, že Slávie si asi nějakou příležitost vypracuje, protože ta kvalita na jejich straně je, ale znovu podržel nás brankář Berkovec. Několikrát hráči skákali do střel, blokovali ty střely, byl tam vidět zodpovědný přístup. My jsme to utkání chtěli zvládnout za 3 body, chtěli jsme, protože kdy blíž asi budeme, nebo kdyby jsme byli v utkání, aby jsme Slávii porazili. Nepovedlo se to, myslíme pozitivně, tak aby jsme v dalších zápasech uhráli body, které jsme doposavať ztratili. Jan Hladík výborně odpracoval celé utkání, bojoval, Ondřej Pachlopník předvedl několik nádherných akcí, tak jsou tohle ty výkony, na kterých můžete stavět směrem ke zbytku sezóny? Nejenom ti dva, ale bylo tam možná míň viditelných hráčů, kteří odpracovali utkání velmi zodpovědně. To znamená, já znovu říkám, chválím hráče. Tihle dva byli hodně na balónu, Ondra Pachlopník, v něm to je. Je potřeba pracovat na jeho zdravotním stavu, aby byl vždycky 100% připravený do utkání, a pak doufám, že jednoho dne vyroste ve velkého fotbalistu.